to proto, že vlastně jsem si všiml za posledních pár let, že svět úplně přehlcen nějakými návody na štěstí. Jo. V knihkupectví je největší vlastně jako sekce věnována nějakým motivačním knihám, spousta kurzů je na tady to téma. Na internetu najdete milion odkazů, že 5 typů, jak se prostě udělat úplně šťastným. Stávání pravou nohou, to zná asi každý, ale tam se dozvíte skutečně perfektní rady. Například 8 rad, jak být konečně šťastná, mě zaujala 8. rada, jeste šťastné jídlo. To jako určitě, když se podle toho budete řídit, budete možná šťastnější. Bohužel výzkumy ukazují, že paradoxně uživatelé těchto metod nebo konzumenti těchto knih jsou ve finále méně šťastní, než když je začali číst. A tak bych se rád vlastně tímhle kurzem vydal úplně opačným směrem. Jo, a dokázal bych, že když se budeme věnovat tomu, jako jak se lidé demotivují a jak je to můžu třeba i naučit, jak se dobře demotivovat, že tam poznají nějaké jako mechanismy, které jim vlastně v té jejich vlastní motivaci brání. Pokud chcete být skutečně jako nešťastní a demotivovaní, zapomeňte odteď na přítomnost a tady a teď. No, je důležité se držet v minulosti anebo v budoucnosti. Má to několik výhod. Pozitivní minulost oplývá několika technikami. První se jmenuje ztracený ráj. Je to takové to vlastně vzpomínání, co dřív bylo lépe. No, co všechno bylo lépe. Co bylo například lépe? Vykřikněte někdo. Co? Mládí, byli jste mladší. No jasně, to už se nikdy nevrátí. Je dobrý vzpomínat na to, co jste všechno dokázali, když jste byli mladší. Štěstí je, myslím, že to je takový silný slovo, na který spousta lidí hákliví, takže já bych spíš používala slovo spokojenost. A to je důležité, protože když je člověk nespokojený, tak nemůže dávat věcem, který dělá, nebo svému životu prostě to, co je potřeba. No. Takže jako ze života to bylo. No. Já myslím, že se doba mění, jo? Že máme spoustu možností a každému z nás najednou začíná docházet, že si můžeme vybrat z množství cest. A pro spoustu lidí je ten seberozvoj nějaké jakoby nasměrování, kudy se můžou vydat. Vidíme ten příklad toho úspěchu okolo nás a snažíme se dosáhnout tím, že chceme být jako ti lidé, chceme na sobě jako pracovat, chceme dosáhnout víc. Ukazuje se, že dnešní mileniálové přináší inovace. A přináší inovace v tom, že už nechtějí být jakoby jenom poslíčky nebo nějaký vykonavatelé příkazů svého šéfa nebo firmy, ale že se na tom chtějí aktivně podílet. Mají taky větší nároky a musí se s nima pracovat jiným způsobem. A já osobně věřím, že vlastně posouvají tu oblast jako lepším směrem.